Vítejte u dalšího videa. Dnes jsem si pro vás připravil rozhovor s obráncem pražských Bohemians Martinem Dostalem. Martine, vítej. Ahoj, zdravím tebe i z panoušky, který toto video uvidějí. Kde jsi začínal s fotbalem? Začínal jsem ve Slavii jako malý kluk. Byl jsem tam potom prakticky celou mládež až do B chlapů a skrze nějakou dvouletou zkušenost v divizi v Čelákovicích jsem se tam vrátil i do ligy, takže já jsem tam. A kdo tě tam přived? Byli to rodiče? No, tak já jsem si už odmala, kdy to šlo, tak koupal s míčem, takže to, že asi budu chtít jako dítě dělat fotbal, bylo takový jako přirozený a na ten trénink první mě samozřejmě dovezli rodiče, protože jsem byl malej, ale chtěl jsem tam být hlavně já, takže to byla jako volba. Nikdo mě do ničeho nenutil, to tak určitě nebylo. Vzpomínáš si na tvůj ligovej debut? Jo, tak to jsou věci, na které se nezapomíná. Takže ligovej debut proti Brnu na jaře nebo v jarní části sezóny 2010-2011 v Edenu si pamatuju. Hráli jsme 1-1, byla strašná zima. Myslím, že když jsme nastupovali na druhý poločas, tak bylo asi minus 18 stupňů, což by dneska už nás ani hrát nenechali, takže pamatuju si. Na tohle to mám paměť dobrou, pamatuju si skoro všechno, takže ten první zápas pamatuju určitě a pamatuju si ho moc dobře. Kdy byla taková ta tvoje nejlepší sezóna ve Slavii? Byla to sezóna 13-14, kdy jsi vlastně odehrál nejvíc zápasů? No tak z nějakého individuálního hlediska asi jo, protože, jak říkáš, odehrál jsem těch zápasů nejvíc, ale my jsme v té sezóně se zachraňovali až vlastně v posledním kole. Takže z týmového pohledu ta sezóna nebyla vůbec dobrá. Z toho individuálního byla pro mě asi nejlepší, protože jsem toho odehrál nejvíc. Byly tam v té sezóně krásné zápasy a individuálně asi tadle. Ale musím říct, že moc rád vzpomínám na konec sezóny 12-13, kdy vlastně trenéra Radu vystřídal trenér Petrouš a já jsem těch posledních pět kol pod ním hrál a vyhráli jsme 4 zápasy z 5, mimo jiné jsme vyhráli v Plzni a tady ten závěr té sezóny, na to moc rád vzpomínám, to bylo super. Ty jsi pak šel na hostování do Baníku, tak srovnej, jako kde to bylo asi tak pro tebe lepší, ve Slavii nebo v Baníku? No tak šel jsem na hostování do Baníku ve chvíli, kdy nás trénoval trenér Dušan Uhrin mladší a bylo nějakým způsobem zřejmý, že úplně nebudu jeden z těch hráčů, na kterých by to třeba stálo. A já jsem hlavně byl už v pozici, že jsem potřeboval nějakým způsobem hrát a ukázat, co ve mně je. A v tu chvíli přišla vlastně nabídka jít na hostování do Baníku Ostrava, který v té době nebyl v takové kondici ten klub, jako je teď. Vlastně kluci, když jsem tam přistoupil, tak šel na hostování, tak byli poslední. My jsme v té sezóně poslední skončili, ale z individuálního pohledu to byl jednoznačně krok dopředu. Možná i 2 kroky dopředu, protože vlastně díky tomu já jsem zase začal hrát pravidelně ligu. Dostal jsem se do nějakého povědomí i v ostatních klubů a vyústilo to pro mě úspěšné hostování i potom v následný přestup do Bohemky. Dal jsem v Baníku první ligový gól, mám tam do dneška spoustu kamarádů, se kterými si sem tam napíšem. Bydlel jsem tam v jednom bytě se spoluhráčem Markem Červenkou, se kterým jsme tam šli spolu ze Slavie. I přesto, že se nám prostě týmově nedařilo, tak já na ten rok v Ostravě vzpomínám moc rád a nedám na to dopustit. Mluvil jsi tady o tom tvým prvním gólu, tak řekni o tom, jak padnul třeba. Tak já jsem si vždycky představoval, že když prostě dám ten první ligový gól, takže ho jako budu slavit různýma klouzáníma po kolenou a saltama a vším možným. Ale úplně se to nehodilo, protože my jsme hráli na Bohemce. Samozřejmě já hrál v Baníku, hráli jsme na Bohemce a my hráli celkem dobře, měli jsme spoustu šancí, myslím si, že jsme i v části zápasech byli lepší, dali jsme asi 2 nebo 3 tyče. Nicméně v tu chvíli, kdy já dal góla, tak už byla 90. minuta a my jsme prohrávali 3-0, když nám tenkrát dal 2 góly Patrik Šik.
No, bylo to 3-0, propadnul ke mně balón za vápno a já jsem ho vlastně z jedné vystřelil. Tenkrát chytal za Bohemku Bobby Zlámal, se kterým já se potkal už předtím ve Slávii a on celou sezónu čekal na nulu. A já jsem mu ji vlastně tímhletím pokazil v 90. minutě. Měl jsem samozřejmě z toho gólu velkou radost, protože vždycky chtěl dát gól v lize, konečně se mi to povedlo. Už jsem nikdy nemohl se dostat do pozice, že bych po konci kariéry prostě neměl ligový gól, což bych bral jako takovou osobní prohru. Ale byl to gól na 3-1, který nic neřešil, takže jsem ho nijak neslavil. A ani by se to nehodilo. Nemám to moc rád, když se jako nějak slaví gól, který je o ničem. S jakýma kopačkama nastupuješ? Já, jelikož spolupracuju s Pumou, tak teď aktuální model Puma One, tak s nima hraju. Teď mám takovou žluto-oranžovou barvu. Jsem s nima moc spokojený. Za tu spolupráci jsem vděčný a už takhle spolu spolupracujeme víceméně ani 6-7 let a nemůžu si to vynachválit. Máš nějaký rituály, třeba že posloucháš nějakou hudbu před zápasem nebo nějaký jinačí? No tak je to různý, ať už, já nevím, šlápnutí na hřiště vždycky pravou nohou jako první, nebo teďko ten podzim jsem byl celý zraněný, ale předtím jsem vždycky pouštěl v kabině písničky Aha pro celý tým, tak to bylo taky takový, že jsem to bral jako automatický, možná i nějaký rituál, jako nic zásadního, že bych nosil vždycky stejný ponožky nebo slipy, tak to nemám. Jaký byl tvůj odmala český vysněný klub, za který si tak chtěl zahrát? No jasně, tak jelikož jsem byl celou mládež ve Slávii, tak jsem vždycky se chtěl dostat v tomhletom klubu do ligy, což se mi nakonec i povedlo, takže můj vysněný klub, když jsem byl malej, tak byl A tým Slávie. A za zahraničí? Ze zahraničí odmala fandím Manchester United. Něco mi říká, že tam už se asi nedostanu jako hráč, ale když jsem byl klub, nebo když jsem byl ještě v dorostu, tak jsem měl doma plakáty Davida Beckhama a všech jeho spoluhráčů a celého týmu Manchesteru. Vždycky jsem se těšil, když vyjde nějaký časopis, jako tenkrát byl Hattrick pro fotbal a podobně, a vždycky, když tam byl plakát Manchesteru, tak na to jsem se moc těšil. Kdo je tvůj největší idol, který jsi lepil ty plakáty a takhle? No tak odmala nebo od těch prvních zápasů, co jsem ten Manchester sledoval, tak jsem nadal Davida Beckhama, protože já jsem v dorostu hrával vpravo v záloze. Mně se prostě vždycky líbilo, jak on hrál. Miloval jsem jeho trestňáky, miloval jsem jeho centry. Líbí se mi i to, že teď on vlastně, i když už nehraje, tak furt je ikona. Jako je to, neříkám, že můj idol, že bych chtěl být jako on, ale je to rozhodně, nebo vzor, že bych chtěl být jako on, a rozhodně je to idol, myslím si, že pro spoustu lidí, včetně mě. Ty jsi v obránce, takže kdo se z ligy, tak ti nejhůř brání. Kdo je takový nejvíc nepříjemný? No, je to těžký, každý z těch hráčů má něco. Tím, jak člověk stárne, získává nějaký ty zkušenosti, tak potom už je zvyklý na ty hráče, protože se hodně potkáváme proti sobě víceméně furt stejně, ale vím, že když byl třeba Honza Kopic ještě v Jablonci nebo čerstvě v Plzni, tak to bylo třeba v době, kdy já jsem ještě nehrával tak pravidelně, jako třeba teď hraju v Bohemce, tak jsem byl takový nevyhraný a u něj bylo hrozně nepříjemný to, že on prostě uměl udělat úplně stejnou kličku doprava nebo doleva a bylo mu prakticky jedno, na kterou nohu si to hodí, takže jako takhle na první dobrou řeknu jeho, ale pak si jako prostě pamatuju, nebo vždycky rád jsem hrál právě takhle na kluky, který uměli něco víc a bral jsem to jako takový soupeření a zároveň ukázání toho, jestli vlastně já na to stačím a ukázat i to třeba, co já umím, tak takhle se mi vždycky hrálo dobře třeba na Johna Moskeru, který teď hraje s náma, nebo na Martina Zemana, protože prostě jsou to výborní leví záložníci a jako pravý obránce jsem se s nima mohl nějakým způsobem měřit a vždycky jsem se těšil na tu konfrontaci proti ním. S tvojí manželkou čekáte dítě, tak co to bude za pohled? Bude to kluk nebo holka? Bude to holka a čekáme to v nejbližších dnech.
Přesný termín máme v úterý, ale uvidíme, jak se to vyvine. Už bychom byli rádi, aby tady byla s náma. Máš už rozmyšlení o co po kariéře? Jestli by tě bavilo třeba trénovat nebo něco takového? Tak s kamarádama nebo s takovou skupinkou spoluhráčů jsme minulý rok, během minulé sezóny vystudovali B licenci a teďko vlastně v letošní sezóně jsem i třeba díky tomu zranění na podzim jsme s Dominikem Rodingerem a s kamarádem a spoluhráčem Danem Krchem trénovali nebo trénujeme na tempu Ačko chlapy, je to A třída pražská, takže vlastně já tímhletím získávám nějakou trenérskou zkušenost, koukám na ten fotbal i trošku z druhé strany. Samozřejmě není to profesionální fotbal, je to něco jiného, než to, v čem se každý den pohybuju, ale rád bych třeba ještě během té kariéry vystudoval i ten další stupeň, tu A licenci a potom ta trenéřina je jedna z těch možností, které se nám nějakým způsobem přirozeně třeba naskýtají a proč toho nevyužít, když ta možnost je. Tak jo, to je asi všechno. Moc ti děkuji za tvůj rozhovor, že jsi našel čas a vy pokud se vám video líbilo, tak dejte like nebo odběr. A další videa, ahoj. Ahoj, čau.